obsadili zbytek Československa, spadl jim do klína malý vojenský poklad, okolo 400 moderních tanků a navíc rozjetá výroba dalších. Vyzbrojili s nimi divize, které pak útočily na Polsko, Francii i Rusko. Po válce se té bývalé československé techniky z toho 39. roku příliš mnoho nezachovalo. Jediný prvorepublikový tank na českém území byl dlouho tady v muzeu v Lešanech. Tím druhým by měl být lehký tank vzor 35, v předválečné armádě nejrozšířenější. Jeden exemplář se v roce 2008 podařilo získat z muzea v Kalifornii. Už letos na jaře by mohl začít jezdit. Iniciativu ale přebírají i nadšenci, kteří si stavějí hned několik replik tanků a skoro na koleně. V garáži v Olomouci se pracuje na kopii stejného tanku, jaký je v Lešanech. Československý tank a nikdo o něm dohromady neví. Další dva lidé nezávisle na sobě pracují na replikách tančíků vzor 33. Těch měla československá armáda 70. Na konci 30. let už byly zastaralé, ale některé bojovaly ještě ve slovenském národním povstání. Samozřejmě hromada rozměru se nedá určit podle fotografií, takže člověk si to prostě musí nějak domyslet podle fotek a dá to tak, aby to sedělo. Už brzy by tak v Česku mohlo být hned 5 pojízdných vozidel, která budou připomínat předválečnou československou armádu. Pro srovnání, ta dnešní má ve stavu moderních tanků 30. Redakce a Jan Beránek, Česká televize. A světem sportu vás provede Stanislav Bartůšek. Přeju vám hezké odpoledne.